Čau, já jsem Dominik, já jsem dnešního nového videa po delší době, ale to video doufám, že bude stát za to, protože vás sebou dneska vezmu do Paříže a nezapomeňte zanechat like, odběr a my jdeme na video. Cesty tam ani zpátky nemám tolik záběru, protože tam jsme vyjížděli v pondělí večer a přijeli jsme v úterý ráno a na zpátky jsme vyjížděli ve čtvrtek večer a přijeli jsme vlastně dneska v pátek ráno, ale mám spoustu zážitků. Hráli jsme například karty, kecali jsme, dělali jsme blbosti a snažili jsme se spát. Dají se ti pěkně? No, nejde. Kdo někdy v buse, tak určitě ví, že to moc nejde spát v autobuse, ale pár hodin jsme aspoň naspali a pak jsme si užili tohle. Ne. Stop. Pojďme začít pěkně od začátku. Z cesty tam mám záběr tento. A pak mám dva záběry tyto. Víc záběru jsem bohužel nestihl natočit, ale doufám, že takhle stačí. A teď už se pojďme podívat na to, jaká byla Paříž od začátku. Tak jo, momentálně jsme vlastně ve Francii a jdeme na metro. Eiffelovka. Ty si těšíš na hru Adama? Na kus železa. Asi dobrý. Ale tak třeba tam budou výhledy, že jo? Jako, asi jo, ale radši bych viděl v ruce fričko rozhodl a dá to do šrotu. Koupil jsem si i kartáček na zuby ve tvoru Eiffelovky za 6 euro. Právě jsme byli nahoru a musím říct, že ten výhled opravdu stojí za to. Vlastně uvidíte v následujících záběrech a jo, těch pár euro za to opravdu stálo, takže doufám, že jste viděli, že to tak stejně jako já. Taky už máme po Eiffelovce a Adame, jak hodnotíš Eiffelovku, tak celkově? 5 ze 10 Eiffelovka, nedoporučuji. Když to bude, tak doufám, že se jdeme najíst, tak mám něco natočení z jídla. Teď jsme se akorát najedli, to bylo výborné a momentálně se nacházíme u řeky Sena, na kterou půjdeme pozítří, pokud bude hezké počasí na loď se projet. A samozřejmě pokud bude hezké, jak vám se něco natočím. Už dneska ještě projdeme historické centrum nějaké Paříže trošku. A co nesím dneska, tak si nebudu zítra nebo pozítří. My se teďka nacházíme na Václaváku, jo, tak nic, ale reálně tady prostě vypadá jedna ku jedný jako v Praze na Václaváku. Já vám ukážu nějaký záběry, ale reálně to prostě vypadá skoro jako na Václaváku. Jenom je tu čistější a podle mě je tu možná stejně lidi, ale je tu menší klid. Je tu větší klid, jsem chtěl říct, to je jedno. Prostě je tu větší klid jak v Praze a to se cení. Každopádně my jsme na pokoji, je to tady strašně malinkatý, ale jsme pekelně unavený, takže vám natočím takový mini room tour zítra, co dobrou věc. Každopádně my tu máme druhý den, momentálně se nacházíme v paláci ve Versailles a je to zatím krásné, takže vám ukážu nějaké záběry opět. Borci, kdo má to hlavu, kdo? Kdo nemá to hlavu, halo? Prošli ten palác, nebo jak se to jmenovalo. Záběry z toho máte, doufám, že se vám líbily, doufám, že to za něco stálo. A teď pokud se nepletu, tak ještě půjdeme do zahrad. Mě právě jsme byli na obědě a myslím, že nás nejvíc totálně poje... 42 euro za jídlo. A za pití. Já vám sem hodím jako lístek, jo? Kolik jsme platili a jak vypadalo i to jídlo. 7800 a... za 8 lidí jsme platili 289 euro, jo? Nádherný úplně. Takže to užívám, prší. Jo, to je taky další věc. Prší, jak je, ono ten, možná na zemi to bude vidět. Jest. Ale jako jinak to nazvědět není, každopádně jako 290 euro za 8 lidí se neplatím fakt dlouho. My jsme po celém dni, co jsme byli v Paříži a pršelo, tak jsme konečně dorazili na pokoj. Sám slibila včera, tak si společně dáme room tour. Jak jsem slíbil, tak vám jdu ukázat, co tady máme. Takže začneme v koupelně, prostě sprcha, záchod, umyvadlo. Když přijete, není tady světlo. Klimatizace nebo něco nefunguje moc. Dveře, zrcadlo, ale jdeme. No a jo, jsme tady prostě ve třech, jo, tři kluci. Bordel, je okno, televize, za kterou si musíte zaplatit 30 euro, aby vám ji pustili. A jo, to je náš pokojíček, já vím, že tady toho moc není, je to tak 2 metry na 2 metry, ale... Co říkáš, jdeme na náš pokoj? Je to malinký. Takže páně, to už bude pro dnešek všechno, já jdu opět spát a vidíme se zase ráno.
Dobré ráno, máme tady třetí poslední den. Půjdeme do centra Paříže, pak si projedeme Seinu a večer pojedeme domů. Autobusem pro sebe. Arme, co jsi říkal? Ne. Prosím. Ne. Prosím. Že vyjde nový film 2025 příští rok. Dominika Adam ztracený v Louvru. Jen dám? Čau. Co mi řekneš svým botičkám? Moje vansky jsou promočený, takže jsem se vzal pantofličky, takže se začne malinko poprchávat, tak jsem ještě víc pěj. Pokud pojedete někdy se školou do muzea v Louvru, do takový ty pyramidky, co asi znáte z fotek, tak bacha, musíte chodit všichni pohromadě, protože jinak vás nechtějí pustit a dělají si strašný problém, jako je strašný. My jsme přišli na to, že se dá projít jako jednotlivě na občanku, bohužel učitelka nepustí a my jdeme na Monalízu. Ten záběr, jak jsem vám říkal, že jdeme na mumie, tak možná dostanu trestní oznámení. Prej si to nesmím a já to nesmažu a dávám to se. Cože? Tak tady to vůbec jako v realitě vypadá úplně mega cool. Nevím, jak to vypadá na videu, ale v realitě to mega cool. Ale super, jako za mě je pohoda, jako fanatik do Egypta, tak jako dobrý, ale chybí to nějaký ty sarkofág, jako nějaký ty mumie, ale jinak dobrý, doporučuju. Mumie máme za sebou, uvidíme, co ještě stihneme, možná už vůbec nic, každopádně teď jdeme zpátky do toho hlavního centra pod tu velkou pyramidu splněnou. Pokud něco stihneme, jak ještě někam půjdeme, natočím to, pokud ne, tak už jdeme nahoru. Já jsme si prošli zbytek Paříže, zbytek centra, dali jsme si oběd, ten vám se opět zase ukážu. A teďka jako poslední věc, tak jdeme na loď, na Seinu. Jak jsem vám říkal v prvním dni, nebo asi tak pár minut zpátky pro vás opět. A potom nejspíš pojedeme jenom domů. Mám zachycenou iPhoneovku z lodi Vámos, mám všechno, co jsem potřeba z Paříže, mám Monalízu, mám iPhoneovku, může domů. New York a Paříž dohromady, to jsem nečekal. Tak jo, plavba lodi úspěšně za náma a teď už asi jenom do busu a domů. Doufám, že jste ten vlog užili. Určitě nezapomeňte zanechat like a odběr a u příště videa nebo streamu. Zatím čau.